Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si opět představíme nové písmeno. Tak podíváme se tady na stránku Spoznáváme abecedu, to vy dokážete řešit samostatně. Prosím, přerušte video, objevte název nového písmene a prosím vraťte se, porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. A to je objeveno, takže vy už víte, jak se nové písmeno jmenuje. Teď je řada na mě. Vybírám si pastelku, políčka s prázdným trojuhelníkem. Touto pastelkou vymaluji. Aha, a co se mi to tady? Hlavička, tohle vypadá na nějaká chapadla. A, aha, a ona mi z toho leze chobotnice. Chobotnice. Slovo chobotnice začíná na ch. Takže druhá pastelka, vybarvený trojuhelník a počkat, tohle by bylo c. Ono tady ještě něco. A vedle je ještě druhé písmeno. Jo, takhle. Tohle písmeno se vlastně skládá ze dvou, ale čteme to jako jedno. Je to písmeno ch, protože se nám tady objevila chobotnice. Takže si přečteme, že tato stránka je nadepsaná ch1. A jdeme se podívat na obrázky ke slovům, která začínají také na ch. No, víte? Já teda ne. Hele, už to začíná být jasnější a slyším nějaké názory. Ano, je to chleba. Další obrázek. Hele, že by zase No jo, máte pravdu. Tak tady máme další chobotnici. Chobotnice. A ještě něco. Hm, nějaká rostlina. Tak podle toho to nepoznám. A co květ? květ. Hele, ne, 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 to co říkáte, to, to není na ch. Hele, tohle vám asi budu muset pomoci. Jo, tamhle někdo to ví. Tohle, tahle ta rostlina se jmenuje chrpa. Budete si to pamatovat. Je modrá, modře kvete. Chrpa. Tak, dobře. Chrpa chobotnice a co to tam ještě bylo? Chleba. Takže to všechno začíná na ch a vy si ch můžete postavit. Tentokrát budete potřebovat hodně dílků ze stavebnice roto abeceda, abyste ch sestavili tímto způsobem. Takže jsme si představili nové písmeno, které se nazývá ch.